abych tě zmrde. Nebo 49, ale to je jeden vchod tam a nebo tam, tak musíš říct, že jdeš se zvonku. To je jednostěrka, tady už se nemůže ani vrátit. Tak. To je bombička, ty vole. Já se na takové věci nevyseru. Nemůže být nic normálního. No, kam pojedu? Jak? Tamam,